tradiční valné hromadě sboru dobrovolných hasičů Benaticích nad Odrou. Zvlášť mezi námi vítám starostku naší obce, paní Danu Klosovou. Zástupce myslivců Vlastu Šimička. Zástupce T. Sokol Ivana Košťála. A zástupce zahrádkářů Michala Babáka. 135 žen a 12 členů mladších 18 let. V loňském roce jsem zprávu o činnosti končil slovy, že zastupitelé obce schválili v rozpočtu položku na nákup hasičského vozu. S radostí můžu říci, že se vše vypovedlo a nové auto stojí od května v hasičské zbrojnici. Výkony našich sportovních družstev mužů i žen se stále drží na špici v Okrsku a mimo něj jsou také velice konkurenceschopné. Naše hasičky i hasiči obsadili zhodně třetí místa v Okrskové lize. Je to veliký úspěch a můžeme za to na ně být patřičně hrdí. Družstva mladších a starších žáků dosahovali v loňském roce také výborných výsledků. Mladší žáci skončili blíze na vynikajícím druhém místě. Starším se tak nedařilo, ale i tak skončili pátí, což je taky pěkné. Na každé schůzi starostů sboru nám stále připomínají důležitost práce s dětmi. Jsem nesmírně rád, že v našem sboru to funguje a doufám, že bude fungovat i nadále. Výbor se v roce 2013 sešel na svých schůzích 6x. Starosta a velitel se pravidelně účastnili okrskových výborových schůzí na Staré Děčíně, které byly v loni 4 a kde se plánovala koordinovanost a funkčnost celého okrsku Staré Děčíně. V listopadu jsem zastupoval náš sbor na setkání představitelů dobrovolných hasičů ve Beřovicích v rámci celého našeho okresu. Jako tradičně jsme připravili několik společenských a kulturních akcí. V lednu výroční valnou hromadu v sále. V únoru jsme se účastnili výroční valné hromady našeho okrsku na Starém Děčíně s večerní zábavou. Zabezpečili jsme požární hlídky na všech plesech pořádaných u nás. V březnu jsme uspořádali tradiční pingpongový turnaj v tělocvičně a provedli sběr železného šrotu. V dubnu jsme před obecním úřadem postavili máli. V květnu o svatku svatého Floriana jsme uctili památku všech zemřelých hasičů na mši svaté a položili věnec u pomníku na hřbitově. Po tomto aktu následoval slavnostní pochod hasičů a hasiček od kostela na parkoviště u Bříz, kde proběhlo žehnání hasičského vozu za přítomnosti ředitele hasičského záchranného sboru Nový Jičín, starosty okresního sdružení hasičů okresu Nový Jičín, naší starostky a mnoha dalších hostů. Přítomnost nemála našich spoluobčanů potrhla důstojnost této akce. Po samotném žehnání následovalo pohoštění všech přítomných a domů jsme se rozcházeli až za tmy. Dále jsme v Břízovém háji postavili táborák a zajistili prodej občerstvení při příležitosti oslav osvobození naší obce. Následovalo krácení maje s posezením. Jako každoročně jsme zajistili prodej občerstvení na pouti. Začátkem června jsme se podíleli na pořádání dětského dne organizovaného zahradkáři. V sobotu 9. června jsme pořádali soutěž mladých hasičů. Dorazilo k nám celkem 26 družstev s obou kategorií. Naši hasiči, milí hosté, dovolte, abych vás přivítal v dnešní valné hromadě a popřál vám mnoho osobních úspěchů v roce 2014 a zároveň mi dovolte stručné ohlednutí za uplynulým rokem. Nemůžu nezačít výjimečností roku 2013, a to pořízení nového hasičského vozidla pro naši zásahovou jednotku. Na tomto místě po několik mnoho let zpátky jsem vždy ve své zprávě neopomněl jeden bod, kdy jsem vždy vzpomenul, jak bychom si moc přáli, kdyby bylo možno vaši techniku obnovit. Sen se stal skutečností. Z dnešního pohledu a časového sledu to nakonec vypadá, jak to všechno proběhlo neuvěřitelně hladce a rychle. Podat žádost na obecní úřad, mít zhruba co novou práci, přednes vše zastupitelům obce, schválení rozpočtu, specifikovat potřeby a kritéria požadovaného vozidla pro naši jednotku, kde takové auto pořídí, sehnat potřebné kontakty na firmy, které se zabývají trhem s hasičskou technikou, výběr vozidla, zaplacení zálohy po dovozu vozidla z Holandska, převedení technického stavu, konzultace s firmou o předělávkách a úpravách,
které budou pro nás nejvhodnější, zkouška agregátu, převzetí vozidla a dovoz zahraničního obrodu do naší mateřské hasičské zbrojnice. Samotné žehnání našeho NAFA už bylo jako třešinku na pomyslném dortu. Nezakrývám skutečnost, že jsme náležitě hrdí a pyšní na to, že se vše zdařilo. I to, že jsme v nejbližším okolí, nebojím se říct i kraji, průkopníky v tom, že jsme se nebáli rozhodnutí koupit vozidlo z ciziny. Už teď se mi stává, že mi osloví starostové či velitelé obcí a jsou zvědaví, co jsme pořídili a samozřejmě chtějí rady, jak mají postupovat při podobné koupi. V tuto chvíli jsme rádi, že máme vše za sebou a zásahové vozidlo bude zdárně a bezpečně sloužit k svému účelu po mnoho let. Seznámím vás se zprávou o hospodaření naší organizace za minulý rok. Počáteční stav pokladně 4560 korun. Počáteční stav na účtu 138028 korun. Příjmy vybráno za členské známky 17400. Příspěvek od obecního úřadu 20 000, za sběr železného šrotu 17 671. Dovolte, abych vás všechny pozdravila a poděkovala za pozvání na vaši výročí členskou schůzi. Je to letos již po osmé, co jsem dostala pozvání na vaši výročí členskou schůzi a myslím si, že jsem měla absenci pouze jednou. To znamená, že již sedmkrát po sedmé dnes vystupuji se svým diskuzním příspěvkem. Jeho obsah je každý rok v podstatě stejný, neznamená to však, že by byl zbytečný. A to proto, že vždy se mluví o poděkování za vaši práci a o podpoře vaší činnosti. A myslím si, že poděkování a podpory není dneska nikdy dost. Proto bych chtěla poděkovat jak zásahové jednotce Sboru dobrovolných hasičů, kterou obec ze zákona povinně zřizuje a financuje její provoz, tak všem členům spolku dobrovolného sdružení Sboru dobrovolných hasičů za jim. Dále se hlásí do diskuze Vlastňan. Dobrý večer, dámy a pánové, dovolte mi pozdravit vás na výročí valné hromadě z ministerského sdružení. Chtěl bych pár poznámek jenom ve spolupráci. Ta spolupráce je skoro každého stejná, většinou se jedná hlavně o naše hony. Dáváme k dispozici naši mysliveckou chatu, který už mladým hasiči nemusí mít strach, že by na něco spadlo, máme tam novou střechu, takže myslím si, že teď ke vší spokojenosti nikde tam nezajíká, můžou tam klidně přespat, je to tam úplně v pohodě, takže doufejme, že letos si zase pronajmou a udělají ten svůj tábor. Chtěl bych hlavně ke klubu, kteří nám chodí pomáhat na ty naše hony. Myslím, že se přihlásil Ivan Košťál. Dobrý večer. Dovolte, aby som na úvod vám podepal za pozvanie a pozdravil vašu výročnú valnú hromadu Zboru dobrovoľných hasičov Berenice nad Odrou. Ja som tu tiež už niekoľký krát, preto mi dovolte pospomínať. Prvýkrát som mal diskusy na niekoľko strán, pak som si sťažoval na vzťahy ohľadom našej mládeže, teje a hasičov. Potom som držal v ruce také malé hasičské autíčko, ktoré ste minulý rok zmenili na váš veľký DAF. A preto je skladec stručne. Chci vám podekovať za spoluprácu v Lovském roce, za zdorovnú výchovu hasičské mládeže, ktorá šťastí má korenie i v našej téje. Do nového roku vám prajem hodne zdravia a šťastia. Málo zásahu. Ja bych chcel taky moc podekovať za pozvání za hradkáře. A chtěl bych poděkovat hasičům za dobrou spolupráci, za to, co máme mezi sebou. A taky, vlastně tak vzpomínám vlastně Bastia Šmíček o ty myslivci, že jak mají vlastně a to mě mají střílet, že se někdy netrpí. Tak jsem si říkal, že vynikařem hasičům nebude rychlost. Některým myslivcům nebude střelba,
Takže my zahradkaři, opravdu rádi sadíme větičky. My to všechno teda uděláme a přijmeme každého mladého občana, jo, který opravdu tady s náma, jakože si myslím, že ty zahradkaři je taky pěkná volba. A naše obec je tak pěkná, že se dá pořád zkrašlovat a ještě víc zkrašlovat a potřebujeme mladé občany. Děkuji moc. Děkujeme, Michalovi. Samozřejmě víme, kdo to dělá, dělá to zde nehoru. Děkuju za aktualizaci nástěnky. Každý nový měsíc, vždycky nová. Jsem na to pyšný, že máme tam to, co máme. Takže děkuju za ty své nástěnky. A samozřejmě děkuju za 3 dny tvrdé práce, za to, co si teď udělal v Vlastnické zbrojnici, a to vyměnu kuchyň skleníky. Děkujeme. Bude následovat večeře. Každý má jeden nápoj zdarma, kdo ještě nebyl účastníka, tak si vyzvěděte lístek. A protože zatím ještě není hospoda v provozu, je domluvené s paní starostkou, že se dnes tady můžeme zdržet. Po večeři se budou promítat filmy a obrázky na televizi, poté můžeme pustit nějakou muziku, takže nemusíte jít domů. Občerstvení je dost, můžeme posedět, povykladat a ten nový rok, který bude, jak říkám, pro nás jubilejný, dobře začít. Děkuji vám za pozornost a mějte se.